Lily, vítám tě skoro doma. Děkuju. Strašně mi líbíte. Strašně. Jo, že jsem po druhý. Ano. Já budu mluvit teď, nebo ty mě budeš nechci. Já jenom řeknu, že to jsou mám poslední slova. Já mu nedávám mluvit. Já dávám jenom zpívat. Dobře, tak já už mlčím. Zaprvé promiňte mě mou špatnou češtinu. Lepší ona už nebude. Bohužel. Ale říkám, můj jeden kamarád, kolega můj, říká tak. Ty mluvíš ni česky i ni rusky, a mluvíš malkinsky. Já myslím, že to je správně. Ale líp mě chápou, tak už nebude líp. No co mě dělat? Nic mě nebude. Tak, to je první, za druhý. Já vždycky dávám takový test. A potom už začínám přemýšlet, o čem budu s vámi mluvit. Za prvé, mě je slyšet, nebo musím vzít to strašně. Je slyšet. Jestli ne, tak křičte potom. Takže, člověk bez humoru se nemusí ničeho bát, protože nejhorší v jeho životě už se stalo. Stále stejnou tmou svítí pátno bloudící. Malíř půlnoc kreslí smích, ten obraz píseň zpívá po jednou. Stíny na kopcích, ticho níst a moudrý smích. Svál jsem hřích všech dětských cích, v těch barvách, které prosí tě, pojď k nám. Když já byla dva nebo tři dny, byla jsem v Praze jenom, přijela. A je to často tak, bejva, že člověk, který neumí cizí jazyk, i ten jazyk toho státu, kde teď nachází, on začíná, aby jakoby člověk by chápal to, co on říká, on začíná strašně na hlas mluvit. I mu zdá se, že ten jeho rozumí. Takže já stála na malé straně, absolutně taková. Ke mně podešli 7 ruských kluků. Jeden, a to bývá vždycky, podchází k člověku, který sám nic neví. Ale tak to bývá vždycky. Oni podešli ke mně, já tam stála, i řekl, jeden z nich řekl. Скажите, пожалуйста, как нам пройти на град? Я только... Вы... Пойдете по Нерудовой и увидите град. Град. Ой, откуда вы так хорошо говорите по-русски? Мне страшно, я чище рекой так на ручка. Půjdeme na kafičku. Půjdeme na pivičku. Půjdeme na vínečku. Naši v Rusku dělají jedno gesto. Tak. To znamená, půjdeme na vodku.
No dál já už nic. No dobrý. Často celý život my jezdíme. My jezdíme. Mládí, já byla taky mladá. Mládí v autobuse. Mládí si děl, přestaňte mluvit. Přátelé, vy neznáte asi Lily. Přijďte, prosím. No, mimochodem, mě měla bylo tak, že vám lidé koukalo, koho to jsme. Cože? A u mě zvoní. Tak s tím autobusem můžu já domluvit? Jo! Mladí seděli vzadu, na zadních sedadlech. Vprostřed seděli lidi středního věku i vepředu seděli starší lidi. Jeli my se s představením, mladí zpívali, křičeli, hrali na gitaru, starší otočili se i říkali, ticho, не кричите, мы унавлены. Шли роки. За таких 20 лет на одну я мела седну в простре. А молодые спивали, кричали, играли на гитару, а старшие отточились и шикали, тихо, не кричите, мы унавлены. И абсолютно, я не знаю, как это стало, але єли сме з Девицьким дивадлем на заїзд, а Іван Троян подошел і рекав, Лілян, посадься на пернісі. Єли спадки, хлопці зачинта там кричали, грали на гітару, співали. От докуть я не отточився і не рекав, тихо, не кричте, сем унавлена. Я живу и працую.